Nacházíme se již v rozpracovaném projektu Sportovní hala Praha, ve kterém máme více souborů v různých stavech. Některé už jsou schválené, některé jsou ke schválení a nyní si ukážeme, jak jeden ze souborů, který ještě není schválený, přesuneme do stavu schváleno. K tomu budeme potřebovat konzultaci od kolegy, takže mu zkusíme zadat úkol. Nejdříve musíme konkrétní soubor vyhledat. A-Site má tu unikátní vlastnost, že pokud stojíme na celé té složce a projektu sportovní hala, tak vidíme všechny soubory, které jsou skryté nebo umístěné ve všech složkách a podsložkách a můžeme díky tomu použít vyhledávání a filtrování. Pojďme si nejprve vyfiltrovat všechny soubory, které mají stav ke schválení, tedy jsou rozpracované. Zaškrtneme si ke schválení a aplikujeme ten filtr tlačítkem Zavřít. Zobrazí se nám pouze 120 souborů, které jsou ve stavu ke schválení. Ale tím ještě nemáme vyhráno, protože potřebujeme najít konkrétní soubor, který se týká bodovodů. Použijeme fulltextové vyhledávání tentokrát ve stolci reference, kde zase najedeme na loupu a napíšeme bodovod. Potvrdíme Enterem. Tím jsme se dostali pouze ke dvěma souborům a nás zajímá půdorys první nadzemní podlaží. Dokument je ve formátu PDF. Otevřeme ho. A-Site nám umožňuje otevřít více než 300 různých formátů, ať už jsou standardní, jako jsou Wordy, Excely, PDFka nebo i specifické DVGčka. Na tomto konkrétním výkresu si přiblížíme WC, toalety dámské a pánské a na pánských toaletách budeme řešit úkol, jestli je možné rozšířit počet pisoánů. Takže přidáme si nový markup, neboli označení, vybereme si z tvaru a vybereme si revizní obláček a pomocí klikání si vyznačíme tu oblast, která nás zajímá. Tímto jednoduchým způsobem označíme pisoáry, kde bychom chtěli ještě jeden přidat a nahoře na liště zvolíme uložit. Markup nazveme pisoár a uložíme. Tímto uložením nám začíná nová diskuze neboli možnost někoho ukolovat. Původce tohoto souboru je Daniel Martinek. Toho ukolovat nebudeme, ale budeme ukolovat našeho projektanta Pavla Hanuše. Takže pomocí vyhledávání si ho najdeme a přidáme mu úkol. Úkol může mít několik typů. My budeme od něj chtít znát informaci, takže zvolíme typ pro komentář. Nastavíme datum a necháme označenou žlutou obálku, která ho notifikuje pomocí e-mailu. Takže o úkolu bude automaticky informovaný a začneme psát, co po něm chceme. Tímto způsobem jsme na projektanta Pavla vytvořili požadavek, jestli je možné na pánské záchody umístit i třetí pisoár, jestli je to možné vzhledem k rozměrům. Princip úkolu funguje stejně. Jako kdybychom posílali e-mail, tedy nahrazujeme tímto klasický Outlook. Kdybychom odesílali klasický e-mail, museli bychom přiložit výkres, napsat text a odeslat. V A-Site máme tlačítko Vložit. Takže vkládáme nový úkol, který dostane Pavel Hanuš. A to, jak ho vyřeší, si ukážeme v dalším videu.